Bylo to v čase, kdy Atény byly srdcem celého řeckého světa. Po perských válkách se město stalo symbolem svobody a slávy. Na Akropoli vyrostl Parthenon. V ulicích se mluvilo o demokracii, poezii a umění. Pireus, přístav za hradbami, byl plný obchodníků, lodí a cizinců, kteří přinášeli zprávy i bohatství z celého Středomoří. Atény byly městem, kde se rodila krása a také pýcha. V tomhle městě, v tomhle světě, mezi sochaři a básníky, se kolem roku 470 před naším letopočtem narodil muž, který nikdy nenapsal jediné slovo a přesto změnil dějiny. Jmenoval se Sokrates. Jeho otec, Sofroniskos, byl sochař. Jeho matka, Fainareté, porodní bába. Už v tom je ukrytá symbolika. Otec tvořil tváře z kamene, matka pomáhala přivádět děti na svět. A Sokrates, ten se později nazýval porodníkem myšlenek. Nikdo by si ale nepomyslel, že by měl zaujmout. Nebyl krásný. Naopak, měl krátkou, zavalitou postavu, kulaté břicho, široký nos, vystouplé oči. Aristofanes, básník a komediograf, si z něj dělal posměch. Maloval ho jako směšného podivína, co visí hlavou dolů a mudruje o nesmyslech. A přesto, když jste se mu podívali do očí, cítili jste zvláštní sílu. Jeho pohled byl pronikavý a klidný zároveň, a jeho hlas měl v sobě něco, co nutilo člověka přemýšlet. Nebyl to člověk, který by se honil za bohatstvím. Naopak, chodil bos. I v zimě. Nosil prosté roucho, jedl jen málo a pil ještě méně. Dokázal vydržet vedro i chlad, únavu i hlad. Všichni se shodovali, že měl neobyčejnou odolnost. Přitom to nebyl žádný snílek mimo svět. Jako Hoplités, těžkooděnec, stál v bitvě u Potidé, u Amphipolis i u Délia. Tam proslul statečností. Zachránil život svému příteli Alkybiádovi a nesl ho z bojiště. Tenhle muž, kterého si dnes představujeme jen v rolích filozofa, byl zároveň vojákem, který znal krev, strach a hluk bitev. A pak tu byl jeho každodenní život v Aténách. Nezasedal do úřadů, neskládal básně, netvořil sochy. Místo toho chodil po tržišti, zastavoval lidi na ulicích a kladl otázky. Ptával se, co je to spravedlnost? Co je to dobro? Co je statečnost? A když někdo sebevědomě odpověděl, začal klást další otázky, až se ukázalo, že dotyčný vlastně neví. Sokrates tvrdil, že jeho jediná moudrost spočívá v tom, že si uvědomuje své nevědění. Mnohé to fascinovalo. Mladíci ho rádi poslouchali. Aristippos, Antisténes, Platón, Alkybiades. Ti všichni v něm viděli učitele, který neříká věř mi, ale zpochybni mě. Jiní ho však nenáviděli. Politici a básníci se cítili zostuzeni, když je rozebral otázkami před lidmi. Řemeslníci se zlobili, že jim bere vážnost. A navíc někteří jeho žáci byli, řekněme, kontroverzní. Alkybiades, krásný a schopný, ale také zrádný, přebíhal mezi Aténami a Spartou. Kritias, další z jeho známých, se stal jedním z 30 tyranů, oligarchů, kteří v Aténách načas zavedli krutou vládu. To všechno vrhalo stín na Sokratovo jméno. Lidé říkali, že je vosou, nepříjemným hmyzem, který štípe a nedá pokoj. On sám to přijímal s úsměvem. Tvrdil, že je božím darem městu, aby jej nutil k probuzení, aby Atény neupadly do spánku samolibosti, ale jak dlouho může město snášet takového dárce. Roky běžely, války se střídaly s mírem. Atény ztratily svou velmocenskou sílu a spolu s ní i sebedůvěru.
A pak se objevilo obvinění. Žalobci tvrdili, že Sokrates kazí mládež, že nevěří v bohy, které město ctí, a že zavádí nové, podivné duchovní bytosti, že se vysmívá tradici a ohrožuje řád. A tak v roce 399 před naším letopočtem stanul před soudem. Ne jako vojevůdce, ne jako politik, ale jako podivín, který nikdy nic nenapsal a přesto dráždil celé město. Bylo mu kolem 70 let. Stál bosý v prostém rouchu před 500 občany, kteří rozhodovali o jeho životě. A právě tam pronesl svou řeč. Řeč, která se zachovala díky Platónovi, řeč, která vstoupila do dějin jako obrana Sokrata. Soudní síň byla plná. Na lavicích seděli muži z lidu. Dohromady 500 soudců, občanů, kteří měli moc rozhodnout. Vzduch byl těžký. Venku pražilo slunce, ale uvnitř bylo dusno, hlavně očekáváním. Vepředu stáli žalobci, Anytos, vlivný politik, Lykon, zástupce rétorů a Melétos, mladý básník, který pronesl obvinění. Sokrates kazí mládež a nevěří v bohy města. Pak předstoupil Sokrates. Jeho kroky byly pomalé, klidné. Bosá chodidla klapala o kamennou podlahu. Neměl na sobě nic slavnostního, žádné krásné roucho, žádnou snahu udělat dojem. Byl to starý muž. V tu dobu mu bylo kolem 70 a jeho vzhled kontrastoval s pompou řečníků, kteří mluvili před ním. A přesto, když začal, jeho hlas byl pevný. Atéňané, začal. Slyšel jsem slova svých žalobců. Přiznávám, mluvili tak krásně, že jsem málem zapomněl, že nemají pravdu. Ale nemilte se. Nejsou to slova, která rozhodují o pravdě. Nýbrž skutečnost. A já vám pravdu povím. Nebudu hrát divadlo. Nebudu se snažit dojmout. Nejsem zkušený řečník. Mluvím tak, jak mluvím celý život. Prostě a přímo. Pak se obrátil k Meletovi. Říkáš, že kazím mládež. Nuže, pověz mi, kdo ji tedy napravuje? Snad všichni ostatní občané, jen já jediný ji kazím? To je podivná logika. Když někdo kazí koně, dokáže to jen málo lidí, ale zlepšovat je těžké. A ty tvrdíš, že s mládeží je to opačně. Že každý ji napravuje a jen já škodím? Věř mi, příteli, kdybych je opravdu kazil, uškodil bych sobě, neboť kdo by chtěl žít mezi špatnými lidmi? Nikdo. Já tedy nemůžu mít úmyslu kazit, bylo by to proti mně samotnému. Dav zašuměl. Sokrates pokračoval. Pomalu, jako by učil žáky. Ne, hájil se před soudem. A pak je tu druhá část obvinění, že nevěřím v bohy, ale vždyť učím o božských bytostech. Kdo věří v hudebníky, ten musí věřit i v hudbu. Kdo věří v božské bytosti, ten musí věřit, že existují bohové. Tvoje obžaloba je vnitřně rozporná. Přitom se nebránil tvrdě. Spíše kladl otázky a vedl soudce k zamyšlení. Vyprávěl o delfské věštírně. Kdysi můj přítel Chaerephon šel do Delf a ptal se věštírny, zda je někdo moudřejší než Sokrates. A Pythie odpověděla. Nikdo není moudřejší. Já, který jsem věděl, že nic nevím, jsem tomu nemohl uvěřit. A tak jsem se vydal hledat moudřejší. U politiků, básníků i řemeslníků. A když jsem zjistil, že vědí o svém oboru, ale myslí si, že vědí všechno, a tím jsem pochopil výrok věštírny. Nejmoudřejší je ten, kdo ví, že nic neví. Pak pozvedl hlas. Atéňané, právě tohle je má vina, že jsem vám ukázal, že nevíte. To je důvod, proč mě nenávidíte. Jsem jako ovát, který štípne vaše město, velké a líné.
jako kůň, aby se probudilo. A já jsem božím darem, kterého se chcete zbavit. Ale varuji vás, když mě zabijete, nenajdete náhradu. Budete dál spát. Mnozí se mračili, jiní poslouchali fascinovaně. Sokrates se ale ani teď nesnažil změnit tón. Neprosil, nevolal po milosti. Dokonce dodal. A proto ani nepřivedu své děti, abych vás dojímal. Nepřivedu rodinu, abych vás prosil. Nehodí se, aby muž mého věku žaronil. Jediné, co mohu nabídnout, je pravda. A kdo se bojí pravdy, ten by se měl bát víc než smrti. Když porota rozhodla o vině, Sokrates měl navrhnout vlastní trest. To byl obyčej. Mohl říct vyhnanství nebo pokutu. A on řekl, co bych si zasloužil? Když jsem prospíval městu, měl bych dostat stravu zdarma v Prytaneju, jako olympští vítězové. Ano, to by byl spravedlivý trest. Soudci zahučeli pobouřením. Někteří se zasmáli, jiní zuřili. Nakonec většina odsoudila smrt. A tehdy Sokrates promluvil naposledy. Atéňané, smrti se nebojím. Smrt je buď hluboký spánek beze snů, a kdo by si nepřál takový odpočinek, nebo je to přechod k jinému životu, kde potkám velké duchy, hrdiny, básníky a filozofy. A budu se jich ptát tak, jako jsem se ptal vás. V obou případech je to dobré. A proto říkám, dobrého muže nemůže potkat nic zlého, ani za života a ani po smrti. Noc ve vězení byla temná a tichá. Jen v dálce občas zaskučil vítr, který se prohnal prázdnými aténskými ulicemi. V cele ležel Sokrates, starý muž, jehož tvář byla klidná, téměř spokojená, a přesto byl v očích jeho přítele, který stál venku, odsouzen k smrti. Kryton se ohlídl, kývl na strážného a po krátkém zašustění zámek povolil. Kroky zazněly dutě, když vstoupil dovnitř. Sokrate, šeptal přítel. Ty spíš klidně, zatímco my jsme nespali celou noc. Čas běží. Stráže jsou na naší straně. Všechno je připraveno. Prosím tě, pojď. Můžeme tě odtud dostat ještě dnes. Sokrates otevřel oči. Posadil se a pousmál se, jako by ho přítel vzbudil ze sladkého snu. Krytone, přítele, proč tolik spěchu? Co je to za zhon? Když už den mé smrti je rozhodnutý? Kryton zrudl. Proč? Protože zítra už bude pozdě. Pokud zůstaneš, zítra vypiješ jed. A my budeme vypadat jako zbabělci, že jsme tě nechali zemřít. Ačkoliv jsme tě mohli zachránit. Lidé budou říkat, že nám na tobě nezáleželo. Že jsme byli lakomí a báli se obětovat peníze na tvůj útěk. Sokrates se na něj zadíval klidně s jistou laskavostí. Ty se bojíš, co lidé řeknou? Ale proč bychom měli dávat na většinu? Většina se mýlí a často koná podle předsudků. Vždy jsme spolu tolikrát mluvili, že správné není to, co se líbí davu, ale to, co odpovídá spravedlnosti. Měli bychom tedy poslouchat rozumné a ne křik většiny. Ale, naléhal Kryton, mysli na své děti. Zůstanou bez otce. Mysli na mne a na naše přátele. Žít bez tebe bude těžké. A ty přece nemusíš umřít. Kdybys utekl, mohl bys dál učit. Dál žít tak, jak jsi žil dosud. Sokrates se zvedl z lůžka. Přešel po celé a pak se zastavil. Jeho hlas se změnil. Byl tišší, ale přitom pevný. Krytone, slyšíš? Jako by tu se mnou mluvily zákony samotné. Slyším jejich hlas. Představ si, že stojí tady, před námi, a ptají se. Sokrate, co to chceš udělat? Chceš nás zradit? Vždyť my jsme ti dali život, skrze tvé rodiče, skrze město. My jsme tě chránili, když jsi byl dítě.
A my jsme ti dovolili, abys tu žil, rostl a učil. Celý život si tu zůstal. Neodešel si jinam. Přijal si nás. A teď, když ti náš rozsudek nevoní, chceš se otočit zády a utéct? Sokrates se obránil k příteli. Oči mu zářily zvláštním světlem. Co bych jim na to odpověděl? Že zákony poslouchám jen, když se mi to hodí? Že když mi dají to, co chci, jsou správné a když ne, tak jsou špatné? Tak by se Atény rozpadly. Město nemůže stát, pokud si každý dělá výjimku podle své nálady. Kryton cítil, jak mu zvlhly oči. Jeho ruce se třásly. Ale Sokraté, oni ti křivdí, odsoudili tě nespravedlivě. Možná, odpověděl tiše Sokrates. Ale není správné oplácat křivdu křivdou. Není správné porušit spravedlnost, ani když se k tobě druzí nespravedlivě zachovali. A zákon větší než já. A kdybych utekl, zradil bych sám sebe, svou duši, své přesvědčení. A to je horší než smrt. V celé zavládlo ticho. Jen v dálce za mříží zakokrhal kohout. Kryton si zakryl obličej rukama. Chápal, že nemá šanci ho přesvědčit. Sokrates mu položil ruku na rameno. Neboj se, příteli. Smrt není zlo. Jen přechod. Dobrého člověka nemůže potkat nic zlého ani zde a ani na onom světě. Ty a naši přátelé se postaráte o mé děti. A já zůstanu věrný tomu, co jsem celý život říkal. Že zákon je víc než můj vlastní život. Kryton se zlomil. Přikývl a s očima plnýma slz sedl vedle něho a oba mlčeli. V celé byla cítit zvláštní směs smutku a klidu. A ta noc, co začala plná naděje na útěk, skončila smířením. Ráno toho dne bylo nezvykle jasné. Slunce dopadalo na mříže cely a kreslilo na podlahu tenké zlaté pruhy. Vzduch voněl jarem a všichni věděli, že ten den je Sokratův poslední. Přátelé přicházeli jeden po druhém. Faidon, Apollodoros, Kryton, Hermogenes a další. Vstoupili do tiché místnosti a zastihli filozofa, jak si s úsměvem povídá se strážným. Podívejte se, řekl strážný. Tento muž je nejlepší, jakého jsem kdy poznal. Klidný, vlídný a bez nenávisti. A dnes má zemřít. Přátelé plakali. Apollodoros si zakryl tvář a vzlikal, ale Sokrates seděl vzpřímeně, ruce měl sepjaté a oči zářily zvláštním pokojem. Přátelé, oslovil je, proč pláčete? Vždyť smrt není konec. Je to jen přechod. A dnešní den není dnem smutku, ale dnem pravdy. Faidon, nejmladší z nich, se osmělil. Ale Sokrate, jak si můžeš být tak jistý? Co když smrt je jen prázdnota a ticho bez návratu? Sokrates se usmál. Poslyš, kdyby smrt byla pouhým spánkem beze snů, nebyla by to úleva, nebyl by to dar, konec všech bolestí a trápení. A kdyby byla cestou k novému životu, kde se duše setkají a budou dál žít v pravdě, nebylo by to ještě lepší? V obou případech není čeho se bát. Pak začal rozvíjet své důvody. Podívejte, řekl. Ve všem, co žije, je cyklus. To, co je velké, pochází z malého. To, co je bdělé, vzniká ze spánku. A spánek zase z bdění. Tak i život vzniká ze smrti. A smrt zase ze života. Kdyby tomu tak nebylo, vše by dávno skončilo. Ale vidíme, že život trvá, že se obnovuje. Musí tedy být cesta z jedné strany na druhou. Chvíli se odmlčel a pak pokračoval. A další důvod. Když se učíme, opravdu se učíme nové věci, nebo si je spíš jen připomínáme? Vzpomeňte, když vidíte dvě hole, říkáte, že jsou stejné, ale žádné dvě věci nejsou úplně stejné. Přesto víte, co je rovnost. Odkud to víte?
Ne z tohoto světa. To je vzpomínka duše na to, co znala dřív, než vstoupila do těla. To je důkaz, že duše žije i před narozením. A když žije před narozením, proč by nemohla žít i po smrti? Někteří přátelé se usmívali, jiní stále plakali. Apollodoros znovu vyhrkl. Ale Sokrate, co když je duše jen dech, který se rozplyne, když tělo zemře? A Sokrates odpověděl. Pak mi řekni, co je lepší a vyšší? Tělo nebo duše? Duše řídí tělo. Dává mu život, myšlení, rozhodnutí. Duše je božská, tělo je smrtelné. Není možné, aby to, co je božské a řídí, zaniklo dřív než to, co je smrtelné a ovládané. Ne, přátelé, duše přežívá, jen tělo se rozpadá. Pak přirovnal tělo k vězení. Celý život se duše snaží oprostit od pout těla. Od hladu, žízně, vášní, bolesti. Filozof žije tak, aby duši očišťoval. A smrt? Smrt je prostě osvobození. Co jiného by měla duše chtít? Chvíli všichni mlčeli. Atmosféra se změnila. Už to nebyl pláč, ale zvláštní klid, který se šířil celou místností. Sokrates pak začal líčit posmrtný život. Představte si, že naše země je jen malý ostrůvek. Nad námi a kolem nás je nekonečné moře a v něm další země, krásnější a čistší, než jakou jsme kdy viděli. Tam proudí duše, lehké, očištěné, blízké Bohu. Ty, které se držely spravedlnosti a pravdy, jdou k lepšímu životu. Ty, které se nechaly ovládat tělem, chtíčem a bezprávím, bloudí a padají zpět do temnoty. Smrt je soudce, který každého vede tam, kam patří. Jeho hlas byl klidný, ale v očích měl záři, která všechny pohlcovala. Přátelé se k sobě tiskli a naslouchali. V tu chvíli vstoupil žalářník. V ruce držel číši bolehlavu, bylo vidět, že se mu třesou ruce. Sokrate, řekl tichým hlasem, ty víš, co musím udělat. Prosím, nehněvej se. Jsi pro mě ctihodný muž, nejctihodnější, který kdy jsem přišel. Sokrates vzal číši bez zaváhání. Neboj se, příteli. Udělej, co ti káže zákon. Pak se obrátil na své přátele. Ti plakali, ale on se usmál. Proč pláčete? Myslete raději na to, co jsem říkal. Že smrt není zlo. Že dobrý muž nemůže být poškozen. Ani zde, ani na onom světě. Pozvedl číši a vypil ji na jeden doušek. Potom položil nádobu stranou, vstal a začal se procházet po cele, jak mu poradil žalářník, aby jed působil rychleji. Přátelé plakali hlasitě. Apollodoros křičel. Zakryl si obličej a vzlikal. Sokrates se obrátil. Klid, přátelé. To, co se děje, je přirozené. Brzy ucítil, jak mu těžknou nohy. Lehl si, jak mu poradili. Jeho dech se zpomaloval. Pak se obrátil ke Krytonovi. Krytone, nezapomeň. Dlužíme kohouta Asklepiovi. Obětujte ho, nezapomeňte. Byla to záhadná slova. Asklepios byl bůh lékařství. Snad tím chtěl říct, že smrt je jako lék, který duši léčí z nemocí života. Kryton přikývl. Ano, Sokrate, splním to. A pak už jeho dech stichl. Tělo ochablo, všichni seděli a dívali se, dokud nebylo jasné, že duše opustila tělo. Nastalo ticho. Ticho tak hluboké, že se zdálo, jako by i čas na chvíli zastavil svůj krok. A tak skončil život Sokrata. Muže, který nikdy nic nenapsal, ale jehož myšlenky přežily staletí. Zemřel klidně, s úsměvem, zatímco jeho přátelé plakali. Byl odsouzen městem, které se bálo jeho otázek. A přesto to byl právě on, kdo Aténám dal to, co přežilo jejich slávu
i pády. Odvahu hledat pravdu. Po jeho smrti se městem šířila vina a rozpaky. Někteří si uvědomili, že popravili nejlepšího z lidí. Platón, jeho nejvěrnější žák, prý byl u soudu i u posledního dne, ale nemocný, a proto se později rozhodl, že zachytí Sokratovy řeči na papír, aby jeho hlas nezmizel. Díky jeho slovům známe obranu Krytona i Faidona. Xenofon napsal své vzpomínky. Aristofanes už neměl koho parodovat. Sokratův odkaz se ale neomezil jen na knihy. Vliv, který měl na Platóna a skrze něj na Aristotela, ovlivnil celou západní filozofii. Jeho metoda ptát se, zpochybňovat, hledat podstatu věcí se stala základem kritického myšlení. A i když byl odsouzen za to, že kazí mládež, nakonec právě mladí lidé po staletí nacházeli inspiraci v jeho odvaze. A možná byl opravdu jako ovád, který štípal ospalého koně, a ten ho odmrštili, protože bolel. Ale v tom štípnutí bylo probuzení, které nezmizelo. Když dnes, po více než 2000 letech, čteme jeho příběh, znovu slyšíme tu otázku. Co je to spravedlnost? Co je to dobro? A co je život, který stojí za to žít? Sokrates nám nedal odpovědi. Dal nám odvahu ty otázky klást. Tak možná nezáleží na tom, že zemřel. Jeho hlas žije dál. Žije ve všech, kdo se nebojí zpochybnit autoritu, kdo nehledají útěk před pravdou, kdo stojí klidně i před tváří smrti. A pak přichází na řadu otázka, která by mohla stát na konci této noci. Otázka právě pro tebe, můj drahý posluchači. Kdybys ty stál před soudem a musel volit mezi životem za cenu zrady vlastních zásad a smrtí, která zachová tvou čest, co by ses vybral? Dobrou noc.